Zhruba před týdnem vyšla nová edice Temporal Forces. A my si dneska otevřeme jedno ETBčko. Aby toho nebylo málo, zkompletujeme si celý set. OK, takže my se přesouváme tady na stůl a jdeme si otevřít náš Elite Trainer Box Temporal Forces. Upřímně u tady toho setu si úplně nejsem jistý, jak moc se mně líbí. Jako každý jiný set má svoje hezké karty. Nejdřív se teda samozřejmě na ně podíváme. Tady na začátku tuším, krom samozřejmě extrémně pěkného Pikachu, není žádná zajímavá karta. Ale tady ke konci už to začíná být zajímavější. Samozřejmě tady máme tyhle růžové trenérské karty, který jsem se tak jako díval a některý by měli mít i lepší cenu. O což nám samozřejmě nejde, ale cena je určitě jedna z hlavních věcí, proč lidi sbírají karty, co si budeme nalhávat. Strašně se mně líbí tenhle art. Tyhle dva arty teda jsou mega pěkný, barevný, takový, je to trošku jiný než takový například klasický karty, za kterých bych samozřejmě byl taky rád, kdyby padly, ale není to úplně to nejlepší. A tuším, že některý z těchto karet by měly mít nějakou vyšší cenu, který nejsou úplně jako nejlepší. A podíváme se teď už na samotný ETBčko. Samozřejmě tady máme 9 boostrů tohodle nového setu, který si za malý moment otevřeme. Máme tady samozřejmě žetony a kostky na hraní, který já nevyužívám. Obaly na karty, který taky nepoužívám. Tenhle art se mně dost líbí, ale i tak dávám přednost klasickým obalům průhledným. Kódová karta, kdyby náhodou měl někdo zájem. A tady máme naši promokartu, která je bohužel tady lehce ulítla v centru. Ale ten art je jinak dost pěkný za mě. Dáme bokem samozřejmě klasické energie a naše dividery, které jsou taky dost pěkný. Ale my se pustíme do otevírání našich balíčků, jenom si tady poklidím stůl lehce a my jdeme na to. Takže začneme asi prvním balíčkem a mým úplně prvním balíčkem z této edice, která se mi až zas tak moc nelíbí. Nejsou to úplně ty karty, které bych nějak chtěl. Kódová karta, kdyby měl někdo zájem. Nedíval jsem se na žádný pull rate ani nic okolo toho. Tenhle art se mi docela líbí. A to je to klasická karta. Takže abych se k tomu vrátil, nedíval jsem se na žádný informace kolem tady toho setu, takže pro mě tady vlastně bude všechno úplná novinka a hnedka EX-ovej Farigiraf. To si samozřejmě dám do slívu, který jsem si semka nevzal. Chyba spravena. Máme tady naše slívy. I když EX karty úplně nemají žádnou velkou hodnotu, tak já do slívů dávám i přesto a potom i do toploaderů. Protože oni, jak tam mají tu lesklou folii, tak mají dost tendenci se mačkat a ohýbat, což je celkem problém u samozřejmě vzácných karet, který mají tu folii. A spousta lidí to například dává za vinu obalům,
který za to ale chudáci vůbec nemůžou. Můžou za to ty právě ta lesklá část karty, která se ve vlhku a teplu kroutí, což potom způsobuje právě ohnutý karty a pěkný art i nakonec, ale je to jenom holo. Tak a jak jsem říkal na začátku, tuhle edici bych si chtěl celou pozbírat a ne z toho důvodu, že by byla nějaká pěkná nebo tak, ale momentálně sbírám všechny sety s Scarlet and Violet. Nevím, je to takovej můj asi cíl, protože jsem si žádnej nějak nenastavoval, když jsem začal opět sbírat karty. A teď nedávno jsem si právě určil jako cíl. A druhá EX karta, tuhle náhodou už mám z japonského setu. Teď si asi nevzpomenu na název, ale už jsem ji vytáhl v japonštině, což jako mít tu znova nevadí, ale japonský set nezbírám kompletní, takže v anglické verzi samozřejmě taky beru, ale furt to není žádný dobrý hit, pro který bych si šel. Takže kódová karta. Například vy mi můžete napsat do komentářů, jaký máte vy cíl ve sbírání právě Pokémonů, jak dlouho je sbíráte a tak podobně. Já je například sbírám, tuším, už lehce přes rok, možná 2. Ne, přes rok. Začal jsem vlastně díky svýmu bratrovi, který to dotáhl domů a já jsem se samozřejmě hnedka musel chytnout. A v něm to skončilo velice brzo, ve mně to zůstalo až doteď a už se z toho stal takovej můj koníček, který právě chci s vámi sdílet tady na YouTube. A máte se na co těšit. Nemáte se na co těšit, určitě to není poslední set, který si společně poskládáme. A není tohle ani poslední a ani zdaleka poslední. Těch setů pozbíráme ještě velkou spoustu, to se určitě nebojte. Vrátíme se samozřejmě občas i k nějakým starším setům, protože tam jsou taky karty, které bych si rád vytáhl, ale neměl jsem na to žádný štěstí. Chtěl bych se tady zaměřit primárně na sbírání nejenom setů, ale i různých jiných karet. Na to se taky můžete těšit. Ale jako začátek si myslím, že nejnovější set by mohlo stačit. Sakra, už nám zbývají tady jenom 3 boostry a padly nám jenom 2 EX karty. To se mi ale vůbec nelíbí. Samozřejmě do komentářů mi ani můžete napsat, jestli jste už Temporal Forces otevírali a co vám padlo. Jak můžete vidět, mně padlo velký kulový. Ikens, Turtwig, Poochena, Wiglet, Fortress, Vikavolt, Latias, Victini, Hoot, a zase nic. A zase nic? Jak je tohle možný? To mám takovou smůlu. Ach jo. To se mně ale vůbec nelíbí. To na start našeho sbírání kompletní edice, kompletního setu vůbec nevypadá dobře.
Tak, Grutl, Finizen, Bronzor. Ach jo, prosím, ať už něco padne. A zase nic. Zase jenom Miraidon. Zase jenom Miraidon. Co to je? Co to je? To se mi ale vůbec nelíbí. A poslední balíček novýho setu Temporal Forces. Tak doufám, že bude nějaký Last Pack Magic. Tak. Upřímně už se mi pár Last Pack Magiců povedlo, tak doufám, že to vyjde i teď, jelikož nám vážně padly jenom 2 EXové karty. To je asi ten nejhorší pack opening, co se mně stal. Fakt nic horšího se mi zatím ještě nestalo a to už jsem toho trošku jako otevřel. Mám tady Sidota, Totodile, Deerling, Great Task, Bronzong, Trainer, první lesklá karta, druhá a je tam. A je to Koraidon EX. Tak takovou smůlu jsem ještě nikdy neměl. Jenom 3 EXové karty je fakt to nejhorší, co se asi mohlo stát. A to je to nový set. V novém setu by měl být lepší pull rate. A já dostanu 3 EXové karty. No nic, dámy a pánové, dneska nám prostě nepřálo štěstí, nic nám nepadlo, ale to vůbec nevadí. My si příště otevřeme 2 TBčko, booster boxy a jiný Pokémonní produkty, které určitě budou stát za to. Takže dejte komentář, jestli se vám video líbilo, hoďte like, odběr a vidíme se příště. Čau.